Pistole by to rychle vyřešila, ale žádnou jsem u sebe neměla. Nervózně jsem začala vyhazovat na koberec obsah zásuvky mého nočního stolku, různé lahvičky, něční stříkačky a tabletky. Co vlastně hledám? Drogy? Kopla jsem do té hromady nepořádku. Nestačí to ani na pořádné předávkování. Ráno bylo pochmurné, zahalené smogem, ponuré jako moje zoufalství. Mé myšlenky mi připadaly jako hnusný, špinavý sáček, ve kterém se musím udusit. V hromadě na zemi jsem spatřila tučnou bílou obálku s matčiným rukopisem. Zůstala nepřečtená. Zvedla jsem ji a netrpělivě otevřela. O co se jedná, že mi to nemohla říct do očí? Neřekla mi toho už dost? Nebyl to však dopis. Byla to její písemná práce z psychologie pro odbor sociální práce. Nenávidím tě. Už jsem chtěla papír roztrhat na kusy, když mi padla do oka slova napsaná červeným perem. Prosím odevzdat Sherry. Zamrazilo mě. Její konzultant chce, abych si to přečetla? Proč? Ruce mi zeslábly strachem, který se mě začal zmocňovat. Přiznala se, jak mě nenávidí. Píše o tom, jak jsem jí zničila život, jak hrozné dítě jsem byla. Věděla jsem, že mě nemá ráda, že byla celý život zahořklá kvůli tomu, že jsem se narodila. Měla by radost, kdyby už o mě nemusela nikdy slyšet. Chtěla, aby se má předtucha stala skutečností. Zarazila jsem se a dech se mi zrychlil. Má matka psala o svém raném dětství v Kanadě. Byla citově a sexuálně zneužívána. Její matka ji nechala několik let u tety. Později, když se její matka vdala, vzala si mou matku k sobě a přestěhovali se do Kalifornie. Matka o svém dětství nikdy nehovořila. Celá jsem se chvěla. Připadalo mi to, jako kdybych viděla v zrcadle sama sebe, jako bych četla svůj vlastní příběh. Když psala o svém smutku, zamlžilo se mi před očima. Toužila jsem vzít jí za ruku a říct jí, jak moc je mi to líto. Její bolest byla mou bolestí. Seznámila se s mým otcem a hned na to otěhotněla. Bylo jí tehdy 14, mému otci 16. Byli šťastní jako v pohádce a mysleli si, že to nikdy neskončí. I když s tím jejich rodiče nesouhlasili, nechali je, aby se vzali a finančně jim pomáhali. Moje rodiče měli nesmírnou radost, když se jim narodilo první dítě, má starší sestra Debbie. Začala jsem plakat. Proč jsem jen nebyla Debbie? Debbie byly pouhé 2 měsíce, když máma zjistila, že je zase těhotná. Zmocnila se jí hluboká deprese. Všechno se náhle změnilo. Otec začal víc pít, byl bez peněz a rodiče se začali hádat. Mámě se doslova zhnusil. Opustila ho, uzavřela se do sebe, psala o svém zoufalství. Pokoušela se vyvolat si sama potrat. Dávala si horké koupele, brala tabletky, dokonce použila i ramínko na věšení kabátů, ale bez úspěchu. A dělala cokoliv, nezabránila tomu. A do toho zmatku a špíny jsem se narodila. Četla jsem Řádek pořádku a plakala. Pamatuji si, jak jsem se ještě jako malé dítě snažila získat si lásku své mámy. Věděla jsem, že mě nenávidí, ale nevěděla jsem proč. Sedla jsem si vedle ní a přemýšlela, co mám dělat, aby se na mě usmála. Myslela jsem si, že když budu šikovnější, milejší nebo veselější, bude mě mít ráda. Ale ať jsem dělala cokoliv, máma se jen více zlobila. Jednou, když mi byly 3 roky, seděla celá naše rodina u televize. Všichni sledovali program, jen já ne. Potichu jsem se cvičila v tom, jak být veselější, jak být jiná, aby mě oni všichni měli rádi. Nikdy se mi to nepodařilo, dokonce ani dnes mi to nepomáhá. Můj otec se jen jednou zmínil o tom, proč tolik pil a fyzicky týral. Věděla vůbec máma, že všechny mé vzpomínky z dětství na otce jsou spojeny se sexuálními doteky? Pamatuji si toho jen málo a to, co si pamatuji, je velmi nepříjemné. S otcem jsem se setkávala příležitostně, na Vánoce nebo na narozeniny. Bral mne, mou sestru a bratra do skladu, kde pracoval. Tam nás sexuálně obtěžoval a potom nás poslal domů. Jak moc jsem si přála, aby byl normální a měl nás rád. Ale on mi vždycky znovu ublížil. Cítila jsem se pošpiněná. To má být láska?
Tak jsem se ptala pokaždé dříve, než jsem zavřela oči. Nenávidím ji, četla jsem. Byla to pravda. Cítila jsem, jak se mi sevřelo srdce. Její slova mě tlačila jako balvany stále hlouběji do bahna odmítnutí. Ji, tím myslela mne. Lhala jsem sama sobě a snažila se věřit, že se mě to netýká. Kdyby nebylo mé sestry, měla by mě ráda. Kdyby nemusela dělat tak pozdě do noci, měla by mě ráda. Kdyby jí otec nebyl, kdybych byla veselejší, kdybych byla hezčí. Ale to je vlastně jedno. I tak mě stále nenáviděla. Moji rodiče uvažovali, že mě nabídnou k adopci. Už se seznámili s nějakým manželským párem, ale v poslední minutě od toho odstoupili. Moje babička je přesvědčila, že udělají lépe, když si mě nechají. Když jsem se narodila, máma nesnášela, že mě musela kojit. Když jsem křičela v ložnici, máma seděla za dveřmi a plakala taky. Bála se, že by mě musela nakrmit a přebalit, kdyby vešla dovnitř. Nechala mě proto otci, aby se o mě postaral on. Teď už mám jen prázdný šuplík, nějaké drogy a stříkačky, zrujnovaný život a oči pro pláč. Vynořil se mi obraz škaredého děcka s uslintanou tváří. To děcko jsem byla já. Matka a její sestry mě často ukazovaly svým přátelům s posměšnými poznámkami. Tak budou jednou vypadat vaše děti. Teď už chápu, proč tohle dítě. Proč já jsem vypadala tak zanedbaně. Celá ohromená jsem četla o jejich pocitech viny. Cítila se zodpovědná za to, že jsem od svých 13 let na ulici, závislá na drogách. V hněvu a depresi mě zavrhla. Naše rodina se rozhodla odmítnout toto druhé dítě. Neexistovalo a neexistuje nic, co jsem mohla udělat, aby mě má rodina přijala a měla mě ráda. Jako omráčená jsem ten papír zahodila. Konečně pravda. Poprvé v mém životě. Zdálo se mi, jako by nějaký hlas říkal: to přece nebylo o tobě. Cože? To nebylo o mně? Nenarodila jsem se snad já v ovzduší neklidu a zmatku dvěma dětem, které předstíraly, že jsou rodiče a zkoušeli hrát si na dospělé. Otočila jsem se a spatřila paprsek slunečního světla pronikající vysokým oknem. Byla jsem sama. Obrovský balvan, který mě tlačil ke dnu, povolil. Zalil mne proud světla. Opravdu to nebylo o mně. Zdálo se mi, jako by mě něco zvedalo z bahna mé bolesti ke světlu a naději. Nikdy předtím jsem nic takového nepocítila. Opravdu to nebylo o mně. Snad nejsem až tak špatná. Snad jsem celkem OK. Jako bych zaslechla hlas: mám tě rád. Co? Zakřičela jsem na hlas. Kdo jsi? Co chceš? Ticho. Všeobjímající ticho a teplo. Někdo mě má rád. Co to znamená? Co mám dělat? Zmocnil se mě neklid. Odpolední stíny se prodlužovaly. Potřebovala jsem najít tiché místo, kde mě nebude nikdo obtěžovat, kde nebude nikdo na drogách. Místo, kde bych mohla přemýšlet a v klidu se vyspat. Musím vypadnout z té tmavé a špinavé díry. Ale kam? A s kým? Neznala jsem nikoho, kdo by nebral drogy. A v tom jsem si na něj vzpomněla. Jay.